Dobrý den, vítám vás na semináři firmy Konica Minolta IT Solutions Czech. Tématem dnešního semináře je představení produktu Dynamics 365 Business Central v cloudové verzi. Se mnou je zde pan Václav Koláček. Dobrý den. Který v naší firmě má roli solution architekta pro oblast Navision a Dynamics 365 Business Centrálu. Moje jméno je Lubomír Poloch a mám na starost divizi, která se Navisionu a Business Centrálu věnuje. Úvodní slovo obstará zástupce firmy Microsoft, pan Petr Karásek, který má zodpovědnost za produkty ERP v oblasti střední a východní Evropy. Společnost Microsoft letos na jaře uvedla podnikové řešení Dynamics 365 Business Central v verzi Cloud Software as a Service. Tento produkt je historickým pokračováním produktu Navision nebo Dynamics NAV, jako někteří z vás možná znáte, má za sebou 35 let historie, více než 3 miliony uživatelů, kteří ho používají, 150 tisíc společností po celém světě. Tím, že tento produkt má svou historii, je to pro zákazníky výhoda, že nekupují nějaký nový produkt, který není ověřený, ale zároveň ten produkt tím, že v té verzi jako služba, tak má veškeré moderní technologie, které byste dneska od informačního systému očekávali. Dynamics 365 Business Central je integrované podnikové řešení, které pokrývá potřeby malého středního podniku od financí přes řízení skladu, řízení projektu, řízení výroby, veškeré obchodní činnosti, řízení lidských zdrojů, veškeré činnosti, které typicky malý podnik potřebuje svým informační systém pokrýt. Zároveň ten produkt má vysokou schopnost integrace, je napojený na Office 365, což zvyšuje komfort uživatelů a možnost větší efektivity práce. Je napojený na další produkty z rodiny Dynamics 365, jako je CRM, jako je řízení zákaznického servisu, umělá inteligence. Je možno rozšiřovat pomocí tzv. Power platformy, Power Apps, reporty v Power BI, což umožňuje vysoký manažerský komfort při užívání systému. My jsme uvedli tento produkt letos na jaře jako software jako službu, což malým a středním podnikům přináší spoustu výhod. Jsou to výhody v oblasti nákladů, protože samozřejmě umožňují náklady rozložit v čase, jako takzvaný OPEX, je to predikovatelné pro tu firmu. Za druhé, na podniky je dneska vysoké nároky z oblasti bezpečnosti. Víte sami, že máme normu GDPR, že se zvyšují hackerské útoky a udržet vysoký standard bezpečnosti podnikových dat je v prostředí menší a střední podniku čím dál víc náročnější. Proto posunout toto řešení do cloudu, kde se o infrastrukturu a zabezpečení stará profesionální firma jako Microsoft, je pro podnik velkou výhodou. Zároveň tím, že máme řešení v cloudu, tak poskytujeme zákazníkům takzvanou jednu verzi, to znamená, před zákazníkem nestojí za 5 až 10 let těžké rozhodování nějakého upgradeu, vysoké náklady, časová náročnost, která s tím souvisí. Zákazník má pořád možnost být na té nejnovější technologii a vybírá si funkčnosti, které v ten daný moment zrovna potřebuje. Systém si udržuje přes svou historii i dodnes i v té cloudové verzi možnost přizpůsobení, to znamená, pokud má zákazník nějaký kritický business proces, který potřebuje, aby systém se přizpůsobil jemu, nikoliv on se přizpůsobil systému, tak Dynamics 365 Business Central toto velmi dobře umožňuje. Kolegové z Konica Minolta vám v následujících minutách představí tento produkt ve více detailech, ukáží všechny jeho výhody a jakým způsobem probíhá jeho nasazování a jak se na něj připravit. Děkujeme teda Petrovi, slyšeli jsme spoustu zajímavých informací a zkusme si teda jakoby nějak přiblížit, co to přináší, že vlastně máme Business Central v cloudu. Úplně na úvod je potřeba zopakovat to, co vlastně říkal Petr. A zákazník dostane v společnosti Microsoft komplexní ERP systém, který je dostupný kdykoliv, kdekoliv. Není potřeba k němu budovat vlastní infrastrukturu, není potřeba se starat o servery, o infrastrukturu a není potřeba se starat o bezpečnost. To je úplně na úvod. Znamená, dostane hotovou krabičku, kterou může začít v podstatě kdykoliv používat. To sebou samozřejmě nese i nový způsob uvažování, případně nové možnosti v rámci biznisu. Na díky tomu, že máš Business Central dostupný kdykoliv, tak můžeš část svého obchodu nebo biznesu vyvenčit na ulici, můžeš začít prodávat na ulici, můžeš poslat svoje obchodníky, aby začali prodávat přímo u zákazníka, vytvářet objednávky přímo u zákazníka, data máš dostupné kdekoliv,
Takže kdokoliv, kdo opustí brány firmy, tak se může podívat na data v ERP systém. Stejně tak to i lidi můžou začít dělat doma. Není potřeba ty lidi, kteří pracují s ERP systémem, nutit, aby seděli v kanceláři, ale v podstatě, když si takhle natáhnou na pláži, tak můžou pracovat i na pláži. To, co se budou jako dál, tohleto, vlastně tahleta šantale, ten produkt přináší, tak je rychlost nasazení. Ten systém zákazník dostane noty, co zákazník dostaneš obratem. Znamená obratem dostaneš nový ERP systém, který můžeš začít používat. Dá se říct, že debo společnost, do které se podíváš, můžeš dostat opravdu v řádu minut a do druhého dne můžeš mít nachystaný produkční systém, který můžeš jako krabici začít používat a využívat. Tečka. Petr hovořil ještě o jedné věci, která mě velmi zaujala. Říkal, že se vlastně v tomto okamžiku jedná něco, čemu se říká Vendor Version. A říkal, že v podstatě znamená, že dneska již v té ceně toho produktu jako takového je zahrnuto nějaký trvalý upgrade. Co to vlastně jakoby znamená? Jo? Jak se tohle to projeví? Je to tak, ten tradiční způsob ERP fungoval tak, že zákazník většinou nasadil jednu verzi 3, 5, 8 let, viděl na té dané verzi a po nějaké době se dostal do situace, kdy proto, aby naimplementoval novou verzi, musel udělat reimplementaci, musel to znovu nasadit celé. Microsoft tady v tomhle okamžiku výrazně změnil svoje myšlení a přístup k ERP systému a nasadil myšlenku jedné verze. Na verzi, kdy zákazník naběhne na verzi A a ta verze s ním průběžně se bude aktualizovat a udržovat po celou dobu života té společnosti. Výborně. A plyne ještě nějaká, řekněme, jiná, zásadnější, nebo spíš jako technická z možnosti uživatelského využití nějaká věc tím, že celý tenhle ten produkt se dneska objevil jaksi v cloudových službách Microsoftu? Určitě. Díky tomu, že vlastně poskytuje tento systém Microsoft, tak to není ostrůvek, jeden ostrůvek, který funguje sám o sobě, ale Microsoft Business Central začlenil do ekosystému svých ostatních služeb. To znamená do produktů M365, Power Apps světa a podobně? Přesně tak. Slyšeli jsme Petra Karáska o tom, co se vlastně stalo, co přišlo na ten trh. Ten můj dotaz je strašně jednoduchý. Proč bych si měl tenhle ten systém koupit? Odpověď je taky jednoduchá. Díky tomu, že si tenhle systém pořídíš, tak dostaneš komplexní ERP systém, který máš dostupný kdykoliv, máš ho dostupný v podstatě obratem, nemusíš si budovat vlastní infrastrukturu a o všechno se ti postará Microsoft. Pojem o všechno se ti postará Microsoft, trošku široký. To je dostatečně široký, protože se ti postará, jak už jsem říkal, nejen o infrastrukturu, postará se ti o veškeré aktualizace, postará se ti o bezpečnost tvých dat, postará se ti o to, že opravdu máš dostupnost toho systému kdekoliv. Znamená, že kdekoliv, kdykoliv, taky kdokoliv? Kdokoliv z tvých zaměstnanců. Čili, že to zabezpečení je nejenom na úrovni toho systému, jak si říkal, Microsoft se o to postará, ale i na úrovni toho business centrálu? Ano, zabezpečení je nejenom na úrovni infrastruktury, ale na úrovni celého systému. Co znamená pojem obratem? Obratem znamená, že takřka do minuty můžeš mít k dispozici demo verzi business centrálu a když to přeženu do druhého dne, můžeš mít k dispozici nachystané produkční prostředí, ve které můžeš pracovat. Jinými slovy, obratem dostaneš od Microsoftu hotový nachystaný systém, který můžeš začít používat. Rozumím. Petr použil pojem OneVersion, můžeš mi to trošku přiblížit? OneVersion z pohledu Microsoftu znamená, že opouští ty zažité koleje, kdy zákazník si pořídil ERP systém a nějaké 3, 5, 8 let na něm pracoval, s ním pracoval a následně bylo potřeba reimplementovat, znovu nasadit novou verzi. Nově ta logika Microsoftu je taková, že zákazník si pořídí business centrál a ten s ním průběžně bude žít, průběžně bude bez dalších nákladů od společnosti Microsoft aktualizovaný a v podstatě ve kterémkoliv okamžiku máš aktuální verzi tohle systému. To je vaše.
Petr taky hovořil o tom, že DS365 Business Central se stává součástí Microsoftího ekosystému. Když to nějak přiblíží, co to všechno znamená? V podstatě to znamená, že Microsoft vzal kostičku ERP systému a zacvakl ji mezi ostatní kostičky, které nabízí. Když to vezmu konkrétně, tak typický příklad je Excel, propojení Business Central s Excelem. S možností můžeš najednou analyzovat data v Excelu, můžeš v Excelu data upravit a zpátky vrátit do prostřední Business Centrálu. Prosím tě, zastav, to znamená, že můžu pro úpravu dát, nemusím nutně používat prostředí Business Centrálu, ale v nějakých specifikovaných případech můžu použít Excel? Je to tak, přesně tak, je to tak. Výborně. Další možnost je další z těch systémů, systém se nabízí Word. Typicky potřebuješ mít obchodní dokumenty, že můžeš ve Wordu si nachystat sled toho dokladu, sled nabídky a ten poslat přímo ze systému. To, co pro mě třeba bylo překvapením, tak je propojení s Outlookem, které je relativně silné, takže v okamžiku, kdy ti přijde mail od tvého partnera zachodního, tak se můžeš přímo v prostředí Outlooku podívat na data business centrálu, takže se můžeš podívat, jestli ti platí, můžeš se podívat, jestli má třeba nějaké prodejní objednávky, můžeš se podívat, kdy mu máš co dodat, ale v neposlední řadě můžeš přímo z prostředí business centrálu mu vytvořit novou nabídku, aniž opustíš Outlook. V prostředí Microsoft Outlook je k dispozici doplněk Business Centrálu, který vám zobrazuje přímo data z prostředí Microsoft Dynamics 365 Business Central. Pomocí tohoto doplňku si můžete u konkrétního mailu, konkrétního zákazníka zjistit například jeho saldo, podívat se, jaké má prodejní doklady, co zpracované, nespracované. Můžete si zobrazit statistiku zákazníka, podívat se, jak s ním obchodujete. Ale tento doplněk neslouží jenom k tomu, abyste data z Business Centrálu četli, ale umožňuje vám přímo z prostředí Outlook data do Business Centrálu zapisovat. Typickým příkladem je, přijde vám poptávka na nějaké vybavení kanceláře, v tomhle případě já můžu přímo pomocí tohoto doplňku vytvořit Business Centrálu prodejní nabídku. Tento doplněk se podívá do mailu, pokusí se najít odpovídající zboží, vidím, že mi našel stůl Athény a křesl Paříž, já potvrdím, jsou tu ty řádky v mailu, OK. A v tomto okamžiku se mi přímo Business Centrálu vytvořila nabídka. Já tu nabídku můžu vzít zákazníkovi pomocí Outlooku zpátky odeslat. Takže Business Central vygeneruje přílohu, vygeneruje nabídku a otevře mi nový mail s danou nabídkou. Něco dalšího? Jasně, Office. Typický zástupce dalších aplikací je Power BI. Power BI slouží pro analýzu dat, nejenom analýzu ekonomických dat, ale vlastně analýzu dat. Takže Microsoftské Power BI se umí napojit na data Business Centrálu a umíš pomocí něho ty data analyzovat. A v neposlední řadě, to budou nástroje, které zřejmě neznáš, je Power Apps, Power Automate, které umožňují některé z těch procesů vysunout mimo Business Central. Že například můžeš schvalovat ekonomické data pomocí mobilních zařízení, můžeš některé jednoduché úkony vyvenčit ven, takže pokud chceš pro uživatele, kteří třeba potřebují vykazovat služební cesty, jim dát tu možnost mobilních zařízení, tak to jsi schopný zajistit pomocí těchto nástrojů. To znamená, že jsem schopen jakoby s Business Centrálem pracovat externími aplikacemi v rámci celého ekosystému Microsoft. Přesně tak. Petr mimo jiné hovořil o tom, že se Business Central stal součástí Microsoftího ekosystému. To znamená, je to napojený na takové věci, jako je Office a podobně? Je to napojený nejenom na Office, to je asi produkt, který zná většina z vás. Typickým příkladem je z Officeu je napojení na Excel. Business Central se umí vyexportovat data do Excelu, tam má šanci si ty data upravit, zpátky je vrátit do Business Centrálu. Samozřejmě, jakmile máš data v Excelu, tak se ti otvírají možnosti analýz těch dat. Můžeš se na ně dívat jiným způsobem, než jsou ty čistě ekonomické ukazatele.
Druhým zajímavým místem integrace na Office je Microsoftský Outlook. Zní to překvapivě, protože Outlook a ekonomický systém je trošku něco jiného. Ale Microsoft udělá relativně úzkou integraci mezi Outlookem a Business Centrálem, takže nově, jakmile ti přijde mail od zákazníka, tak se můžeš podívat přímo v prostředí Outlooku na jeho data v ekonomickém systému Business Centrálu. Můžeš se nejenom na ty data podívat, takže nejenom jaké má saldo, jestli ti něco dluží, netuží, jestli náhodou tam nemá nějakou objednávku, kterou bys měl dodat. Ale jsi schopný přímo z toho mailu založit na ně, pro něho nabídku, to znamená, když ti napíše, že bych chtěl objednat to zboží, to je přímo vlastně z prostředí Outlooku, uděláš nabídku a rovnou pomocí Business Centrálu odešleš. A bez toho, aniž opustíš klienta Outlooku. Výborně. Nějaký další nástroje v rámci ekosystému? Dalším, co se nabízí, vložně nabízí, tak je Power BI. Protože Power BI je Microsoftský silný nástroj, který umí analyzovat data, že umí se napojit na Business Central, umí si vytáhnout data a umíš vlastně provádět analýzy dat. To znamená, umím tyhle ty prezentace v tom Power BI, který je moc pěkný, dávat jakoby jako Power BI, nebo neumím náhodou, jakoby, že by ty výsledky třeba zobrazil přímo, abych nemusel opouštět prostředí Business Centralu? Umí je reportovat ať už prostředí Power BI, ale umí i předpřipravené pohledy Power BI, které si nachystáš vlastně zobrazit prostředí Business Centralu, takže uživatel si přímo na kartě zboží podívá na analýzu prodeje toho zboží za nějaké období. Výborně. Něco více sofistikovaného? Jasně, mám potřeba něco inteligentního. Microsoft vlastně směřuje relativně pěkně do budoucnosti, takže umí Business Central napojit na prvky umělé inteligence, které si zanalýzují data, které jsou Business Centrálu a ukážou ti predikce těch dat. Typickým příkladem je cashflow, to je ta ekonomická část. Druhým krásným příkladem, který tam je zaintegrovaný, tak je prognóza prodeje zboží. Takže se Business Central podívá pomocí matematických modelů výpočte a ukáže ti, jak asi to zboží budeš prodávat. Nějaká komunikace s okolím? Je to tak. Asi jako poslední z těch prvků, které se integrují na Business Central, který Microsoft propojil Business Central, je Microsoftské CRM. Typicky můžeš část těch procesů CRM pro podporu obchodu přesunout do Microsoftského CRM systému. Přišli jsme spoustu zajímavých věcí a celý to vyrábí Microsoft. Nutí mě to se zeptat, je to pro českého zákazníka? Mluví to česky? Dobrý dotaz. Je to pro českého zákazníka a mluví to česky. I když to vyrábí Microsoft, tak Microsoft zároveň zajišťuje souhlas českou legislativu. Součástí Business Centrálu je samozřejmě plná lokalizace. Má ten produkt mluví česky, má k dispozici českou dokumentaci a v neposlední řadě zajišťuje i nejenom nutnou legislativu, ale i české zvyklosti z pohledu ekonomiky a účetnictví. Když to teda je takhle výborný a dělá to Microsoft, nutím je to zeptat se na jinou věc, je to vydávání, ten upgrade, dostatečně včasný, nebo na změnu DPHčka čekat půl roku? Microsoft Business Central nastavuje relativně jasné pravidla. Nový Business Central funguje tak, že vydává jednou za půl roku jednu hlavní verzi, ta přináší si zásadní novinky v rámci té verze. A mimo to každý měsíc vydává jednu malou verzi, takzvaný cumulative update, který se přináší právě případnou změnu legislativy. Takže pokud se teď změní DPH, příští měsíc budeš mít k dispozici na zemění. Výborně. A ještě jeden dotaz z této oblasti. Co když chci expandovat někam bokem, chci rozšiřovat firmu, nebo naopak firmu prodám nějakému nadnárodnímu korporátu, který se pohybuje ve více zemích, je to možné řešit? To je právě obrovská výhoda systému společnosti Microsoft. Je to celosvětová společnost, je to celosvětový systém, Business Central je momentálně k dispozici přibližně 150 zemích, kde si ho můžeš pořídit, kde vlastně můžeš s ním pracovat. V případě, že mi nedostačuje aplikace, kterou mám na Microsoftu, nebo potřebuji nějakou změnu z důvodu třeba toho, že to považuji za svoji business výhodu nebo něco takového, umíte mi to přizpůsobit? Umíme,
ale ve spoustě případech to nebude potřeba. Business Central Microsoft vydal takzvaný AppSource, to obchod s aplikacemi, ve kterém momentálně najdeš více než 800 aplikací, které rozšiřují tu standardní funkcionalitu Business Centralu. Rozumím, ale budu trvat na své, jsme v Čechách, mám své specifické potřeby, umíte mi to přizpůsobit? Určitě umíme, mimo ty aplikace AppSource, případně aplikace třetích stran, typicky přiřil si poličičku Konica Minolta, vydává sadu aplikací, které vlastně rozšiřují funkčnost Business Centralu, ti umíme napsat vlastní aplikaci pro tebe přímo na míru. Znamená, pokud budeš potřebovat upravit některou funkčnost nebo upravit některý proces Business Centralu, umíme ti tuto zákaznickou aplikaci udělat. Výborně, tak to je jedna část. A druhá část je, umíme se napojit na jiné aplikace. Já mám svůj vlastní e-shop, mám nějakou servisní aplikaci a podobné věci. Umíme to napojit na Business Central? Umíme, i když většinou to funguje přesně opačně. Ty systémy se napojují na Business Central. Business Central má k dispozici sadu integračních rozhraní, API, webové služby, na které je možné se napojit a pomocí kterých je možné vlastně s Business Centralem komunikovat. Takže je možné, aby si ostatní systémy povídali přímo s Business Centralem, s jeho daty, jeho procesy. Dobře, takže řekli jsme si všechno okolo toho, víme, jak to funguje, víme, kde to leží, je to nějaká služba. Jak se k této službě přihlásím? Jednoduše. Vezmeš jedno z podporovaných zařízení, počítač, tablet, telefon a přihlásíš se k online službě Business Central. Kdo čím se přihlásí? Protože upřímně řečeno, chápu, že se můžu přihlásit čímkoliv, ale asi není každý zařízení určeno pro stejnou práci. To určitě není. Nepředpokládám, že vezmeš telefony a rozdáš je svým účetním, aby si takhle účtovali. To určitě ne. Počítač je typicky pro scénáře, kdy ti lidi sedí od rána do večera v Business Centrálu, takže účetní lidi v obchodu, v logistice. Tablety, to už jsou zařízení, kde poskytují nějakou míru rozumného komfortu pro vkládání dat. To znamená, jsou to lidi, kteří jsou na cestách, můžou to být obchodníci. A telefony, tam jsou ty scénáře jasné. To znamená, jsou to lidi, kteří potřebují s daty Business Centrálu pracovat spíš z pohledu konzumenta, než aby ty data aktivně vkládali. Jasně, všechno je to závislé tím pádem na internetu. Internetové připojení občas není, co dělám v takové situaci? Je to tak, internetové připojení zcela výjimečně není, přece jenom ta doba už trochu pokročila, takže můžeš zajistit alternativní způsoby připojení. Většina z nás má telefon, který má připojení k internetu, jsou k dispozici veřejné Wi-Fi, které mají. Ale pokud máš scénáře, kdy potřebuješ, aby ti lidé pracovali s daty Business Centralu v podstatě kdykoliv, typicky nějaký prodej ve sklepě, kde prostě ti lidi nemají internet a nemají signál, tak jsou k dispozici ostatní nástroje Microsoftu, typicky Power Apps, pomocí kterých můžeš zajistit i offline data. Jak tohle celé dostanu do firmy? Startovat si data, nějaký, řekněme, naučit lidi a podobně? Začneš tím, že ty data tam budeš muset namigrovat. Business Central v sobě má sadu migračních nástrojů, které ti vlastně pomůžou s migrací tvých dat do prostředí Business Centralu. Pokud bys se s tím nechtěl hrát, pokud bys nechtěl věnovat tomu část, tak rádi ti nabídneme naše služby, které ti vlastně s tou migrací pomůžou. A ti lidé, ti se to musí naučit sami, nebo jak to tam funguje? Můžou, zase záleží na tobě. No a buď, jak už jsem říkal, mají k dispozici českou dokumentaci, takže můžu říct českou dokumentaci, anebo existuje od nás v naší společnosti sada školení, které ti umíme nabídnout a proškolíme tvoje lidi na funkcionality nebo oblasti, které potřebují. Dobře, mám data, lidi to umějí, systém jede, internetové připojení mi nepadá, nicméně mám problém. Kdo mi pomůže? Microsoft? Konica? Kdo? Primárně ti pomůže Microsoft. Je to systém od společnosti Microsoft, jeho provoz zajišťuje Microsoft, takže první úroveň podpory zajišťuje Microsoft. Nicméně za naši společnost jsme schopni ti dodat supportní služby, které ti vlastně pomůžou udržet helpdeskový systém.
Takže pokusil bych se to zhrnout, to znamená D365 Business Central, data dostupná kdykoliv a kdekoliv. Potřeba, řekněme, IT lidí ve firmě je o něco snížená, protože nemá ani správu serveru, ani zálohování, zabezpečení, o to všechno se mi stará Microsoft. Přesně tak, to jsou všechno věci, které se stará Microsoft. Systém může se mnou růst. Začínám na něčem, co mi Microsoft dneska dává, jako jakýsi standard. A dál? Může s tebou růst. V podstatě můžeš začít na krabici, na jednoduché řešení, které používá minimum pro svou Business Central. A přibývají mi lidi. Chci používat jiné činnosti ve firmě. Chci koupit další firmu. To všechno? To všechno můžeš. Typicky máš sezónní biznis, přibývají ti lidi Business Central pro mě měsíčních poplatků prodávaný. Takže si můžeš z měsíce na měsíc říct, že já potřebuji dvojnásobný počet lidí, potřebuji na sezónu zvětšit objem lidí a máš je k dispozici. Stejně tak se ti mění biznis. Ze dne na den zjistíš, že vedle toho tvýho stávajícího biznisu začneš třeba servisovat, nebo začneš dělat servis, začneš vyrábět. Takže můžeš zavést a začít používat další funkcionality, které vlastně Business Central ti nabízí. A v neposlední řadě můžeš mít potřebu otevřít novou společnost. Můžeš začít vést novou společnost, účtovat nové společnosti. A to je v podstatě všechno, co jsi schopný udělat takhle obratem v prostředí Business Centra. Jasně. A jestli jsem dobře pochopil, tak OneVersion mi šetří náklady na upgrade systému, protože vlastně jedu průběžně, neustále aktualizuju systém, nikoli jednou za rok skokově. Je to tak. V podstatě Microsoft ti zajišťuje aktualizaci v ceně tvých měsíčních poplatků, takže vždy seš na aktuální verzi. Tak logicky z toho tedy vyplývá, že pokud jsem vstoupil do ekosystému Microsoftu a mám třeba Office 365, tak potom jako ERP systém D365 Business Central je naprosto jasná logická volba. Ano, je to pro tebe logická volba. A je potřeba si k tomu uvědomit, že vlastně nekupuješ jenom tu jednu malou krabičku, systém Business Central, ale kupuješ vlastně celý ekosystém od společnosti Microsoft. Takže na dnešním semináři jsem se dozvěděl, že Dynamics 365 Business Central můžu začít používat zítra, můžu jeho rozsah zapínat a vypínat podle potřeby, umožňuje mi komunikaci s ostatními částmi ekosystému Microsoft a pro pokud byste chtěli další informace, tak kontaktujte nás na uvedené adrese. Konica Minolta. Rethink today to redefine tomorrow.